Michal mě podvádí. Kašli na něj. Chtěl jsem ti to říct až po dovolený, ale takhle je to lepší. Už to mezi námi nefunguje, musíme se rozejít. Na horách budou určitě nějaký zajímavý chlapi, ne? No, ženatý. A nebo rozvedený s milenkama. Jaká byla cesta? Na blití. Skvěle. Tohle je majitel našeho hotelu. Já nevím, co to bude za člověka, tak prostě chci, aby to všechno bylo perfektní, chápeš to? Já jsem tak strašně rád, že jste si mě koupil. Prosím. Hotel, že jste si koupil. Šéfe, on si nás zase nechadí v tom. Uvidíme, jak se budu zprávat. Ježišmarja, co budeme robiť? Láska je dar a keď sa jej vzdáš, môže sa ti stať, že už nikdy viac žiadnu nenájdeš. A čo potom? Toto je on. Volal sa Štefan. Vy ste ju 50 rokov nevideli a hľadáte ju? Bože môj, toto je vážne romantické. Chtela bys ho ešte vidieť? A daj pokoj. Ale ten řidič je super, ne? Pozval mě na večeři do nejaký věžičky nebo kam. Prišlo na najhoršie. Musíme ísť nakupovať. Já jsem trošku blinkala, ale už jsem v pohodě. Ahoj, Elena. Jsem Štefan. Co ti slíbe? Šťastný nový rok. Kde jsi byl tak dlouho?